Zlínský kraj ve spolupráci s Krajskou knihovnou Františka Bartoše ve Zlíně ocení práci veřejných knihoven ve Zlínském kraji, jejich mimořádné počiny a aktivity. Ocenění se každoročně uděluje zpravidla čtyřem veřejným knihovnám a čtyřem knihovníkům. Já bych všechny chtěla upozornit, aby svoji oblíbenou knihovnu nebo svého oblíbeného knihovníka či knihovnici nominovali do 15. května. Pak bude následovat jízda po Zlínském kraji ze strany odborné komise a potom to samotné ocenění. Já si myslím, že knihovny a knihovníci ve Zlínském kraji jsou opravdu na špičkové úrovni. Dokládá to i vlastně to, že z loňského roku máme i titul knihovna vlastně celorepublikový, který vlastně spadá do našeho kraje. Knihovnou roku 2023 se stala místní knihovna obce Halenkovice za vybudování architektonicky nadčasového prostoru knihovny s citlivě zakomponovanými prvky lokální historie i za osobní přístup knihovnice při proměňování knihovny v živé komunitní centrum. Anketa o nejlepší knihovny a knihovníky je jen jednou z forem, jak Zlínský kraj podporuje obecní či místní knihovny. V tom letošním roce právě byla výjimečně rozdělena mimořádná částka, obrovská 2 miliony korun právě na podporu těch menších knihoven a zároveň na podporu dětí a čtenářské gramotnosti. A například se díky této částce mohly knihovny zapojit do projektu Bookstart. Minimálně 25 knihoven se zapojilo, nakoupili 2000 setů pro miminka, 2000 setů pro tříleté děti a také se vybavili dětské koutky v knihovnách. Slavnostní ocenění veřejným knihovnám a knihovníkům pak proběhne tradičně na podzim. Nominační formuláře lze získat na webových stránkách Zlínského kraje.